Julio, potom podíval a Čechovi předepsal. Hey!
To si porazili sami.
To jak ty můžeš říct, že on když byl v té Spartě, to byl ten gól jediné, co dali, tak to dávalo s čím. Jo, tak to je kapitola sama o sobě, to je největší borec jako, no. Zase s ním jedno potom. On to aha, jak se na to díval, jak tam letí, jak bořil. Tak,
Reach.